střídání ročních období neumíme ovlivnit. Ale to, jak bude u vás doma, je ve vašich rukou. Když se však střetnou dva extrémy, problémy nejsou nikdy daleko. S tepelnými čerpadly a klimatizacemi Sinclair se snadno stanete krotiteli horka i chladu. Otázkou zůstává, kdo skrotí krotitele. Sinclair, tepelná čerpadla a klimatizace, se kterými spolehlivě ovládnete teplo domova.